Nazdar! Vítejte u 4. epizody mozkového výplachu s názvem Bachelor Česko. Moc vás poprosím o like na tohle video a pokud nechcete přijít o další bizáry nejen z našeho rybníčku, tak nahoďte odběr. A začínáme tam, kde jsme minule skončili, a to na ceremoniálu růží. Mezi posledníma skončili Nika a Sabina. Kdo vypadne? Tram-tadadá! Nika dostává poslední růži a Sabina tím pádem vypadává. Tak tam nepřeskočila jiskra nebo chemie. Zkrátka jsem cítil, že to není mezi náma úplně ono. Brečení, objímačka, zbalit kufry a jedeme dál. Další den ráno, po Sabině už nikdo ani nevzdechne a jdeme na další hru této série. A tato hra nese název Šachová královna. Já jsem totálně v řiti. Hry se ale zúčastní jenom holky, který jako první naskočili na šachovnici. Do hry bude zapojen i sám Míra. Budou přicházet otázky s odpovědí ano nebo ne. Pokud se jakákoliv slečna shodne s Mírou, může jít na jakékoliv políčko vpřed. Políčka se srdcem přináší nějaké výhody, popřípadě nevýhody pro soupeřky. Let's get ready to rumble! Otázka 1. Poslali jste někdy někomu své nahé fotky? Karamelka tvrdí, že ne, Mírova odpověď je však ano. Je to normální za mě jako. Otázka 2. Rozešli jste se někdy s někým přes SMS? Mírova odpověď ne, Káťa ano. Otázka 3. Už jste někdy měli výrazně staršího partnera? Míra ano, Marta rovněž, takže krok dopředu. Hlavní MCBP Šárka má jasno. Mě je 34 a mě taky píšou samý 18, 20, takže ty mladí to mají rádi, no, ty milvky. Otázka 4. Už jste někdy zdrhli z rande, tajně bez rozloučení? Míra ne, Pavla také ne, tedy krok dopředu. Pak se to už trochu poskypovalo a přichází otázka. Mám rád, když se domácí práce rozdělují na mužské a ženské. Muž Míra odpovídá, že ano, žena Kristy odpovídá ne. Že třeba žena dovede zastávat dobře nejrůznější povolání ve veřejném životě, přece její jedinou a pravou doménou zůstává domácnost. Už jste někdy chodili s někým zadaným? Míra i Tereza odpovídají ne. Na druhou stranu Tereza poodhaluje, že mírně slovíčkaří u této otázky. Dobře, šlo jen o sex. Zkrátíme to. Ano. Kurva je to! Koitus na veřejném místě? Míra ano a Adéla rovněž tak. Že ta zažila hodně. Máte nějakou skrytou úchylku? Míra prej ne, Marta také ne. Třeba na nějaký přijdeme spolu. A Marta jako první stoupá na srdíčko a její výhoda je to, že může našeho bachelora políbit. Já bych reagovala tak, že bych tam na něj nastoupila a pořádnou bych mu vrazila. Marta říká, že by normálně tuto výhodu využila. Zatím ale neměla s Mírou ani chvilku o samotě a proto by radši počkala, až budou o samotě. To absolutně debilně komentuje Šárka. Udělala chybu, protože Míra bude hledat ženu, která se toho nebojí. Jak ty můžeš vědět, co Míra bude hledat, sakra? Míra je dospělý chlap a ty už většinou nechtějí jenom rajdu, ale normální ženskou, co si váží sebe sama, takže drž kušnu, dík. Marta ale za nevyužití výhody musí udělat krok vzad. Teď už nějaký otázky budeme skipovat, protože je to o ničem a shrneme si nejzásadnější momenty. Pavla stoupla na srdce a její výhodou je, že může ze hry jednu ženu vyřadit a nahradit ji jinou. A nahradila Stelu za Adélu. Budu víc taktizovat a možná začnu ji víc manipulovat. Karamelka na srdci dostala výhodu vyřadit dle ní nejslabší soupeřku a tou se stala Mary. Myslím si, že jsem zrovna silná soupeřka. Natka dostala výhodu, že může prohodit místa dvěma soutěžícím. Ona nechtěla nikomu uškodit a tak prohodila Pavlínku s Karamelkou, které stály vlastně na stejném místě. Ostatní ženy to úplně pozitivně nevnímají. I hned pomlouvají, ale Míra říká, že je vidět, že Katce záleží na tom, jak se ostatní slečny cítí. Pak už na to kašlem, nebylo tam nic zajímavého. Takže vyrobil prosím a tram-tadadá, vyhrává Karamelka. Tak jsem upřímně chtěl, aby to vyhrála právě Karamelka. A jde se na rande k moři. Karamelka a Míra kecají tak nějak o všem. Karamelka prý měla 5letý vztah, který začal, když byla velmi mladá. Ve vile se pro změnu klasicky drbe. Holky například řeší, kdo se k Mírovi hodí nejméně. Podle Adély je to Šárka.
Mě třeba totiž Šárka připomíná reálně moji mamku, tak si říkám, třeba to on vidí taky, já nevím. No a na randíčku přichází čas na koupačku a Míra s Karamelkou poprvé mohou slintat nad svými obnaženými těly. Slušelo jí to moc. Konečně jsem viděla postavu. A po skoku do vody dochází nejen na darování růže, ale rovněž i na první polibek této série. Slípky v kurníku nyní řeší, co se asi na rande může dít. Dnes Míra ve hře odpovídal, že mu nedělá problém koitus na prvním rande a Terka říká, že pokud se tak stane, tak určitě chce od Karamelky reference. Takže to má ráda. To je podle mě sen každýho chlapa. Naty následně přinesla obálku a z té se dozvěděli, že další randíčko si užije Stella. Ami! Karamelka se pro změnu z rande vrací a kurník hoří nedočkavostí. Ohledně toho, zda padla pusa, se Karamelka rozhodla mlčet. A holky to neberou úplně nejlépe. Hlavně pro Martu je to prý moc brzy a Renáta žárlí. To už do hry konečně přichází druhé dvojče, a to Martin. A hned to bude pikantní, protože na dnešní rande se Stellou nepůjde Míra, ale Martin. A rovnou se na to rande přesuneme. Stella i Martin jsou nervózní a já nevím. Chápu, že holky se ještě s Mírou pořádně nebavily, ale i tak mi přijde podezřelý, že by to nepoznali. Na druhou stranu je pravda, že když nebyl žádný náznak ani nic takového, tak není důvod na jakékoliv podezření. Martin nestrácí čas a hned Stelle navrhuje, že jí namaže záda. Jako musím říct, že na každém rande, na kterém byl Míra, tak se řešilo aspoň něco trochu osobního. Chápu, že Martin je nervózní, ale jediný, co jsme se dozvěděli tady, je to, že jsou Stella i Martin kontaktní, navzájem se namazali, šli si zaplavat a to je všechno. Ve vile Mary navrhla nějakou další hru, kde jediný, co jsme se dozvěděli, je to, že Mary a Katka spolu nesouzní. Nemůže mě mrzet to, že má na mě někdo nějaký názor, teď je nás tady tolik holek a aby jsme se všechny měli rádi navzájem, to je téměř nemožný. Pak Adéla řekla, že něco už dvakrát vyprávěla Šárce a ta se po pár větách otočila a přestala jí vnímat. Takže to mi bylo fakt hodně nepříjemný a bylo to už dvakrát. Jí ten prostor nestačil, co jsem jí dala. Pak Šárka řeší, kdo se nehodí k Mírovi. Dle ní to je Naty. V medailonku pak ještě říká, že prý není drobná nebo co, a že drobná je ona a že není Mírův typ. Což typ vole, jak ty můžeš vidět, jaký má typ? Já chápu, že v téhle show bude 99% ženských naprosto povrchních a bez duše, ale i tak mě to vždy překvapí. Mně se naopak Naty líbí od prvního dílu a její komentář je taky fajn. V pohodě. Prostě řeší se tu furt jenom vzhledem, jak kdo vypadá, jak kdo vysoký, jak kdo široký. No tak prostě nazdar, no. Každý nějak vypadá a jako co. Teďka to zase ze všech stran schytává za to, že je nejméně průbojná, na což reaguje tím, že není průbojná. Dobře, Jo, v pořádku. Přijela jsem semka s tím, že nebudu hrát žádnou hru a já tady nejsem, abych dělala show a zabavila tady 18 holek. Já jsem tady, abych poznala nejlépe svého budoucího partnera a určitě ne, abych tady byla prostě středem pozornosti na vile. Martin se Stellou konečně řeší hlubší téma, a to rodinu. To je pro Stellu základ. Od 18 sice bydlí sama, ale s rodinou se často navštěvuje. Martin se několikrát omylem přeřekl, ale Stella naštěstí na nic nepřišla. Pak ještě darovala Martinovi náramek a vracíme se zase do vily, kde Marta čte dopis. A další šťastnou, která půjde na rande, se stává Pavlínka, což Martu úplně nepotěšilo. Tu chvíli jako to nadšení bylo jako zase nic. Jsem si možná myslela, že tam je větší vibe, než tam skutečně je, nebo třeba jsem ho vylekala tím závojem. Karamelka, Adéla, Renáta a následně i Mary řeší hlavní drbnu vily, a to Šárku. Podle nich ona furt říká, jak nechce být součástí žádného drama, ale přitom ho sama způsobuje. Karamelka tvrdí, že je to prostě tím, že Šárka zkrátka chce být hlavním tématem vily. No a překvapení, Šárka se náhle zjevila a Mary neváhá a říká jí, že si nemyslí, že bude Mírův typ. Šárka si to nemyslí a ještě tvrdí, že není zvyklá být s tolika holkama. Prostě nejsem zvyklá být s tolika holkama, tak možná způsobem trošku unaveně. No, jasně. Jsem spíš zvyklá si zapnout nebo jít na zápas a řešit, co je offside, co je foul, co je červená, žlutá karta. Pak Šárka mluví o tom, že drby dělá jenom v práci, jelikož je novinářka. Adéla ale kántruje tím, že to ona sem ten bulvár a drby pořád tahá.
No a Šárka odchází a potvrzuje, že na tom asi něco pravdy bude. Co jsem dělala a znám tam spoustu skvělých lidí a jestli s tím má někdo problém, tak ať mi vleze na záda. Sarah se snaží Šárku uklidnit a ta říká, že má chuť skončit. Oni by tady dělali, seděli a dělali by si, ježiš, ty jsi tak super, já ti to rande s Mírou tak přeju. Ty vole, to by byl propadák, tahle show. Já vím. Jsem si plně vědomá toho, co ta show potřebuje a holkám to očividně vadí. No a to už se přesouváme na Martinovo druhé rande dnešního dne. Tentokrát s další nic netušící ženou. A to s Pavlou. S Pavlou se Martin baví i o své firmě a už tam padla věta o tom, že firmu vede s bratrem. Má dobrý srdce, podle mě. Pak přišla otázka od Pavly ohledně toho, jak se připravilo na roli otce. Martin ale není ten z bratrů, který má dceru, tudíž ho otázka zaskočila a snaží se s tím nějak poradit, aby nevzbudil podezření. Jeho kostrbatá odpověď ale spíše uvedla do rozpaku Pavlu, která si myslí, že se zeptala na něco nevhodného. Když jsem se vlastně zeptala na tu Elinku, tak mě potom došlo, že jsem neměla. No a zase zpátky na vilu. Renáta se vrací a to bez růže a docela jí to vzalo. Nebudu lhát, jsem překvapená z té růžičky, tak jasně, že to zamrzí a teďka přemýšlí člověk, jestli neřekl něco špatně nebo jestli to tam prostě nebylo, ale s tím už nic neudělám. Pak se vrací i Pavla a to rovněž bez růže a všechny jsou z toho překvapené. On má dneska nějaký divný den, holky. Jako to není možný. No a konečně se jde na velké odhalení. Přichází Míra společně s moderátorkou a ta se ho ptá, zda si dnes užil rande. Ale já jsem se ho neužil. Říkala jsem si, jak hrozná jsem asi musela být. A hleděla jsem a říkala jsem si, jo, tak jako jdeme domů. Nikdo absolutně nechápe, všechny čumějí zubou do kořán a vůbec nevědí, co se to sakra děje. A bum! Míra říká, že si to rande užil někdo jiný a to jeho bratr Martin, načež odchází a díl končí. To si děláte prdel.